Takže ahoj, dneska se podíváme na rychlý rozbor krysaře od Viktora Dicka. Viktor Dick, který psal v době předválečné moderny, se řadil do generace anarchistických puřičů společně například s Fráňou Šrámkem, Františkem Gellnerem nebo Petrem Bezručem. Nové názory se vydávaly v časopise Nový kult od Stanislava Kostky-Neumana a v Almanachu na rok 1914. Umělci se staví proti všemu starému, proti starším generacím, jsou zklamáni ze soudobé měšťanské společnosti, kritizovali společenské situace, českou národní povahu a byli antimilitarističtí. Používali neutrální až hovorovou slovní zásobu, slang i vulgarismy. Viktor Dick byl příslušník pravicové strany a stal se i senátorem a byl odpůrcem hradní politiky T.G. Masaryka a Edvarda Beneše. A psal pouze i poezii. Z poezie například napsal Apporta inferi, Marnosti, politickou lyriku Sadry a sarkazmy, anebo poému Milá sedmi loupežníků, či sbírku Devátá vlna. A dále napsal drama Posel a Zmoudření Dona Kichota a pak novelu Krysař. V Krysaři zpracovává známou německou pověst o krysaři z Hameln a původní pověst se odehrává ve 13. století. Podle ní krysař ze msty na to, že mu nevyplatí slíbenou odměnu, odvedl 130 dětí. Dick dal krysařovi nové významy, například krysař jako milenec. Je to novela, což je střední epika a jako znaky novely jsou například to, že na konci novely je nečekaný zvrat a překvapivý závěr a má jednodušší dějovou linii a kompozici než román. Dílo je na pomezí novoklasiciismu a novoromantismu. Téma je msta jedince zkaženému městu Hameln, kterému unikne jen nevinné dítě a stejně nevinný prostoduchý rybář. Jako motivy můžeme považovat například identita, mocná píšťala jako symbol moci, symbolismus, marná láska, předsudky a pohrdání, amorálnost, propast jako symbol přechodu do jiného života, měšťanstvo, naděje, kritika společnosti, zrada, láska, mýty, sedmihradská zem jako ráj, dítě a sep jako naděje pro nový život. Je zde spoustu kontrastů, například propast a město, Faust a měšťané. A co se týče časoprostoru, odehrává se tedy vše v hanzovním německém městečku Hameln v období vrcholného středověku v rámci několika dnů. Například v hospodě u žíznivého člověka, v domě a na zahradě Agnes, na náměstí, ale také zde máme místa mimo hradby města. Například řeka s příbytkem Sepa Jorgena, hora Kopel a propast, z níž vede cesta do bajného Sedmihradska. To je ten romantický prvek. A krysař a Faust pochází z ciziny a potom, co je k městu připoutan láskou k Agnes, zaujímá pomezní prostor. Nevíme, odkud přichází. Výstavba je chronologická s prvky retrospektivními a dílo je rozděleno na 26 kapitol. Vypravěč je vše vědoucí v R-formě a v díle se nachází dialogy i dlouhé monology. Je napsán ve spisovném až básnickém jazyce, používá hodně anarchizmy, knižní výrazy, inverze a hodně obrazných pojmenování, symbolů, apoziopezí a opakování vět. Dílo má obecně rychlý sled a krátké věty a odstavce, takže působí dynamicky. Děj začíná příchodem krysaře. A vaše jméno? Nejmenuji se. Jsem nikdo. Jsem hůř než nikdo. Jsem krysař, který je poslán do Hamelnu, protože se tam přemnožily krysy. Po příchodu se seznámil s Agnes, která se do krysaře zamiluje, i když je zasnoubená s Kristiánem. Krysař vyžene z města všechny krysy a žádá o odměnu, ale končilé mu ji odmítají vydat, protože nemůže prokázat identitu a jeho práce byla přeci jenom zahrát na flétnu. Krysař se jim chce pomstít, ale kvůli Agnes to neudělá. Když ale potom později spáchá ze smutku sebevraždu, rozhodne se město pomstít a začne tedy hrát na píšťalu jiným způsobem a odvede celé město do propasti. Ve městě zůstane pouze Sepp Jorgen, který pochopí všechno až o den později, a dítě, kterého se ujme. Jeho dvojník Faust z pověsti o Mefistofelovi je krysařův dvojník, který představuje temnou stránku jeho bytosti a chce koupit jeho srdce.
A Agnes je mladá dívka, která se zamiluje do krysaře a Agnes je mladá dívka, která se zamiluje do krysaře a neopovrhuje jím, ale čeká dítě s Kristiánem. Kristián je sobecký a nese úctu k hradnici jako maloměšťák a občané a hradní města jsou karikaturou lidských vlastností a společností, například počestnost, končilé jsou vychytralí podvodníci a tak dále.